Další pokračování nevysvětlitelných jevů a fenoménů z pera Viktora Farkase. Uveďme jej slovy nositele Nobelovy ceny Nilse Bora, který pronesl k mladému vědci: Vaše teorie je střeštěná, ale nedostřeštěná na to, aby mohla být pravdivá. Viktor Farkas Průvodce nevysvětlitelnými jevy. Pátá část. Snící počítač V roce 1987 si pořídil jeden architekt do své kanceláře v anglickém Stockportu poblíž Manchesteru zcela nový počítač Armstrad 1512. Měl sloužit jako archiv pro specifikace budov a soustředovat údaje o zákaznících. To vše vykonával během pracovních hodin ke všeobecné spokojenosti. Jak ale brzy vešlo v obecnou známost, po skončení pracovní doby se věnoval ještě něčemu jinému. Snil. Pracovnice uklízecí firmy, která se po nocích starala o čistotu v kanceláři, si všimla svítící obrazovky Amstradu. Chtěla počítač vypnout, ale přitom zjistila, že vůbec není připojen k síti. Stejné představení se opakovalo několik nocí po sobě. Navíc ale uklízečka zaregistrovala sténavé zvuky, které počítač vydával při samovolném zapnutí. Na monitoru se míhala písmena vytvářející nesouvislá slova nebo jejich útežky. Toto představení nějakou dobu pokračovalo beze změn. Nakonec byli k prostudování nezvyklého jevu pozváni odborníci z renomovaného technického časopisu Personal Computer. Pacientovi, tomu počítači, se věnoval redaktor Ken Hages. Jeho diagnóza prozrazovala bezradnost. Osobně jsem počítač rozebral a každičkou část zevrubně proskoumal. Nezjistil jsem vůbec nic mimořádného. Tím se však tento počítačový odborník nespokojil. Přenesl Amstrad do místnosti bez přívodu elektřiny. Trůnil v této komulce osaměle, Dokonce bez připojené klávesnice. Naproti němu byla umístěna videokamera, která ho měla hlídat dnem i nocí. Skromné množství proudu, které svému provozu potřebovala, dostávala pomocí prodlužovací šňůry. Teď se konečně ukáže. A skutečně se tak stalo. Během nepřetržitého tříměsíčního sledování vznikly tak groteskní záznamy, že byly v roce 1988 veřejně předváděny na výstavě počítačů. Jediným hercem na těchto bizarních videozáznamech byl náš Amstrad. Nepřetržitě byl sledován kabel, který nebyl zapojen do žádné zásuvky. Ken Hages ho volně obtočil kolem tělesa počítače. Ačkoliv počítač neměl šťávu, počínal si velice efektivně s hlasitým elektrostatickým praskotem a červeně svítícím zapínacím tlačítkem se dokázal zapnout, načej čej začalo zavádění dat. Slova a části věce mihotaly nejdříve v jednom a posléze v opačném rohu monitoru. Mnozí diváci nabili dojmu, že s počítačem prožívají útržky snu. Tuto asociaci potvrdili i příslušní počítačoví odborníci. Zmíněné elektronické sny trvaly v průměru asi půl minuty. Na videokazetách je nahrán větší počet takových epizod. Redaktor Hages nedospěl pomocí svého pracného experimentu k žádnému poznatku. Ostatně to ani nezapíral. Jsem ohromen. Nepřišel jsem na sebe menší logický důvod tohoto jevu. Vyloučil jsem jakoukoliv možnost působení statické elektřiny. Elektromagnetické zdroje, jako rádiové vysílání nebo letišní radar, se nevyskytovaly široko daleko. Za obzvlášť znepokojivá pokládám slova, která se objevovala sama od sebe. Mnohá z nich jsou velice děsivá. Nakonec jsem se nedokázal ubránit dojmu, že se počítač pokouší navázat spojení s okolním světem, ale příliš se mu to nedaří. Poselství ze 16. století na obrazovce Jindy to vypadá, že ke komunikaci, o níž mluvil Hages, už došlo. Výsledný efekt však nebyl o nic méně záhadný. Učitel podnikové elektroniky Ken Webster z Meadow Cottage v anglickém hraství Cheshire si ze školy v níž učil, tu a tam půjčil mikropočítač BBC na něm mohl pracovat společně se svou přítelkyní Debbie Oaksovou. Mladá dvojice používala pouze počítačový textový program, který měl na starosti jediný čip se souborem Word. Na počátku prosince 1984 začal počítač při spuštění Wordu občas vyvádět neplechy, jako by mu toto nastavení poskytovalo jistou tvůrčí svobodu. V nepravidelných časových odstupech se na monitoru objevovala skutečná poselství. Ukázalo se, že některá z nich byla opožděnými odpověďmi na položené otázky, které ovšem nikdo nezadal. Většina však představovala cosi jako samostatný monolog počítače. Převážná část poselství byla obsáhlá, ani 400 slov a více nebylo žádnou vzácností. Všechna byla napsána ve starobilé angličtině, jak později ukázaly výzkumy, v její vývojové fázi ze 16. století. Webster a jeho přítelkyně si nejprve mysleli, že s nimi žertuje majitel vypůjčeného počítače a proto mu ho vyměnili za jiný. I ten však začal chrlit v zprávy v archaickém jazyce. Po výměně 12 počítačů a dvou letech bylo jasné, že se přirozené vysvětlení najít nepodařilo. Přístroje nerušeně pracovaly i tehdy, když byly umístěny v izolované místnosti, nikdo u nich nebyl, nebyly zapojeny do sítě. Odborníci na elektroniku si u Websteru podávali dveře a lámali si hlavu, jestli zatím něco vězí, a pokud ano, co to je. Jazykovědec Peter Trinder provedl rozsáhlou sematickou analýzu syntax, dikce, gramatika a mnoho dalších charakteristik mu umožnilo upřesnit datování na polovinu 16. století. Starobylé vyjadřování bylo konzistentní a plynulé. Často byly líčeny epizody z tehdejší doby. Nepřinášely podstatně nové názory a poznatky, naopak vždy zcela přesně souhlasily s historicky známými událostmi. V poselstvích bylo použito 2877 různých slov, z nich 121 se nedalo v jiných textech najít. Jejich smysl byl patrný pouze ze souvislosti, hodila se však přesně k použité výrazové formě. Podle názoru vědců je podvod ze strany některého heka téměř stoprocentně vyloučen. Trinder sformuloval své přesvědčení o nemožnosti padělků do následující věty. Laik si vůbec nedokáže představit, jak pracné by něco takového bylo. Při bleskových odpovědích, které poskytoval stroj na přímé otázky, by i nejgeniálnější počítačový odborník a jazykový génius musel hodit do ringu ručník. Tady už prostě nezbýval ani čas na nezbytné manipulace. Také nikdo nepřišel na to, jak se anachronické zprávy v naprosto správné staré angličtině mohly dostat do řady vzájemně nepropojených počítačů? Ani my se tím nyní nebudeme dodatečně zatěžovat. Věnujme se místo toho případu, který se stal Stantonu Powersovi ze Santa Cruz v americkém státě Kalifornie. Modlitba k elektronickému mecenáši. Tohoto starost mi trýzněného amerického občana zaplavilo jako blesk z čistého nebe nečekané počítačové dobrodění. Když mu bankomat umístěný na vnější zdí jeho bankovní pobočky sdělil, že jeho vklad klesl přesně na 1,17 dolarů, cítil se Powers více než mizerně. V zoufalství poklekl a začal se vroucně modlit o navýšení konta. Za několik minut stoupl stav jeho účtu na 281 dolarů. Samozřejmě pokračoval v modlení s dvojnásobnou oddaností. Na displeji se brzy ukázalo 6 000 dolarů. Bez ohledu na útepné pohledy chodců, vysílal Powers s modlitby ke svému elektronickému mecenáši celou hodinu. Potom s rozbolavěnými koleny vstal. A zaregistroval nový stav účtu 4,4 milionu dolarů. Obdarovaný se při svém jednání na nic neptal, jenom plně využil svůj viditelně hvězdný čas. Zlatý déšť si spojil s nebeskými mocnostmi a inkasoval. V poklidu začal ze svého zázračně naspořeného účtu vybírat peníze. Stihl vyinkasovat směšných 2000 dolarů když někdo v bance spozornil a zatáhl za záchrannou brzdu. Powersova karta zmizela v zářezu z bankomatu. Tento zásah vyvolal svatý hněv muže připraveného o své peníze. S bezstarostností, na kterou narazíte snad jenom v zemi neomezených možností, se začal o zbylou hotovost ve výši 4 398 000 dolarů soudit. Ty peníze mi patří, bylo jeho nezvratné přesvědčení. Modlil jsem se o ně a mé prozby byly vyslyšeny. Podvodnou manipulaci s bankomatem se ani přes zevrubné vyšetřování nepodařilo zjistit, a proto obhajoba banky stála od samého počátku na vratkých nohách. Právníci pokládali vítězství žalující strany za docela dobře možné. Uvážíme-li pro Evropany originální kotrmelce americké justice i křesťanským fundamentalismus, který v USA dodnes existuje? Podle hesla Genesis místo učení o evoluci to je požadavek, který se v našem 21. století realizuje na stále větším počtu amerických škol. Není vůbec od věci uvést komentář jednoho advokáta. Banka může pravděpodobně vyhrát jen tehdy, pokud se jí podaří prokázat, že Bůh neexistuje. Veřejnost se zatím nedočkala informace o tom, jak soudní proces skončil. To nám ovšem nebrání, abychom o celé záležitosti usilovně přemýšleli. Položme si ale i otázku, k jakým závěrům, které se přímo netýkají amerického způsobu života, můžeme na základě tohoto příběhu dojít. Máme co činit s novým fenoménem ve vztahu mezi člověkem a strojem? To sotva. Má snad powers parapsychologické schopnosti? To už spíš. Proti tomu ovšem hovoří skutečnost, že se neobjevili nikdy předtím ani později a zoufalý byl tento Kalifornian jistě dost často. Boží dolary tak zůstaly jedinou známou paranormální manifestací v jeho životě. Změníme nyní úhel pohledu pryč od Pavese a všech dalších lidí, kteří mají co dočinění s posedlými počítači. Budeme-li takové fenomény posuzovat jako cizorodou taškařinu, jsou působení našich záhadných loutkářů z jiného světa, budou do sebe jednotlivé dílky skládačky zapadat mnohem lépe. Komu tyto úvahy připadají příliš absurdní, a kdo se domnívá, že jsme použili a nafoukli naprosto ojedinělé absurdní příběhy, ten se mílí. Takových případů je spousta, jak zjišťujeme v příslušných pramenech. Parapsychologie mezi člověkem a strojem. Své volné počítače se objevují na scéně tak často, že v obchodně zdatné Americe byl zřízen informační servis pro počítačovou posedlost. Jehož pracovníci si, jak se říká, rozhodně nemohou stěžovat na nedostatek činnosti. Často prý kvůli jejich vytížení trvá i několik dnů, než se podaří získat nezbytné informace. Poptávka po jejich službách je údajně tak vysoká, že by mohla vést k založení další společnosti tohoto druhu, nebo už mezi tím vedla. Avšak nejen komerční servizní společnosti se chopily tématu zarputilých a tvrdošíjných strojů či přístrojů, ani univerzity ho nenechaly bez povšimnutí. Už v roce 1979 začala škola strojní a aplikované vědy při Princetonské univerzitě pod vedení svého děkana Roberta Jána realizovat program s názvem PEAR, čili Volně přeloženo: Princetonský program výzkumu anomálií. Cílem těchto pokusů bylo dokonale se seznámit s náchylností technických, především elektronických systémů, vůči obtížně postižitelným vlivům. Během experimentů se výzkumná orientace měnila. Vědci původně předpokládali, že lidská vůle dokáže na úrovni nevědomí ovlivňovat procesy probíhající v elektronických přístrojích. Šlo by tak říkajíc o vzájemné mentální působení mezi člověkem a strojem. A tak se starobilý institut, v něhož posluchárnách kdysi zaznívaly hlasy takových vědeckých gigantů, jakým byl Albert Einstein, stal pracovištěm výzkumné skupiny, kterou bychom za běžných okolností hledali spíš na Dukově univerzitě, pro níž je parapsychologický výzkum každodenním chlebíčkem. Uznat parapsychologii jako možný faktor nebo parapsychologii z okruhu možného působení vyloučit, to představuje základní otázku, která by mohla být významná i pro nás. S odpovědí raději počkejme. První série pokusů by se snad dali označit jako přímo klasické. Generátor náhodných čísel produkoval elektrické impulzy, začímco účastníci testu, sedící od něj v určité vzdálenosti, se měli pokoušet o jejich mentální ovlivnění. Vše se odehrávalo v nenucené atmosféře a bylo ponecháno na libovůli účastníků, zda a kdy projeví vlastní iniciativu. V tomto prvním kole došlo k 250 tisícům prostupů, na nich se podílelo 33 pokusných osob, jež způsobili rozkolísání četnosti impulzů. Odchylka činila až plus 10% proti běžnému statistickému výsledku. Druhá řada pokusů byla zaměřena na ověření možnosti ovlivnění neelektronických, nejbrž mechanických jevů, na makrokosmické úrovni. Pokusné osoby byly odděleny skleněnou tabulí od zařízení, které produkovalo nepřetržitou sprešku 9000 styroporových míčků. Ty si museli proklestit cestu lesem 330 umělohmotných kolíků, než nakonec skončili v 19 zásobnících. Toto uspořádání silně připomínalo zařízení používané při tahu sportky. Dokud tento proces probíhal samovolně, míčky se běžným způsobem náhodně rozdělovaly. Většina míčků končila v prostředních zásobnicích. Jakmile však pokusné osoby přitiskly nos na sklo a pokoušeli se, jak od nich tento pokus vyžadoval, silou vůle usměrnit míčky doprava nebo doleva, došlo při tisícovce opakování, na niž se podílelo 22 probandů, ke statistickým odchylkám ve výši 10 až 20 což je rozhodně více než signifikantní hodnota. Po osmi letech pečlivých studií a promyšlených experimentů vedoucí výzkumu Robert Ján a Brenda Bunová dospěli k závěru, že vzájemné působení mezi duchem a hmotou se nedá popírat. K tomuto rezime připojili následující varování. Vezmeme-li v úvahu narůstající závislost a význam počítačových sil, elektrických obvodů a stále citlivějších mikroprocesorových kontrolních systémů, může se někde v pozadí skrývat substanciální technický problém. A nemusí jít o problém technický, avšak postupujme dále po jednotlivých krocích. Dopovědomí odborné veřejnosti začíná stále znatelněji pronikat názor, který v podobných studiích zaznívá vždy jen velmi decentně. Svět moderních strojů a techniky představuje samostatné univerzum, které je světelné roky vzdálené od jednoduchých a snadno pochopitelných mechanických strojů, běžných mechanismů nebo podobných konstrukčních systémů, výhradně podléhajícím jasným zákonům definovaným Izákem Newtonem. Kdo by ještě před několika lety předpokládal, že nějaký věhlasný fyzik bude naprosto otevřeně mluvit o léčení mentality počítačů? Počítačový léčitel Michael Shalys, fyzik na Anglické Oxfordské univerzitě, skutečně prohlásil následující. Znám počítačového léčitele. Pokud jsou s nějakým počítačem potíže, zavolej toho muže a věci vyřízena. Restartuje jej a všechno běží, jak má. Takhle to funguje vždycky. Je až bizarní, že v mnoha případech stačí vyslovit jeho jméno a počítač zase přijde k rozumu. Programátoři tvrdí: Jestli nebudeš fungovat, zavoláme Petra. A ten ti zasune do tvých elektrických obvodů pěkně studené šroubováky. Počítače nic takového nechtějí připustit a raději skutečně naskočí. Je to jistě záhada, ale má pro naše úvahy nějaký význam. Nesešli jsme spíš sami z cesty už při úvahách o programu PAAR. Vždyť tady jde naprosto jednoznačně o parapsychologii, kde zůstaly naše neviditelné síly, tajuplní loutkáři a vtipálkové. Tak začíná krystalizovat, respektive stále více o sobě dává vědět jistý myšlenkový postup. Pokud existují rezonance mezi naším vědomím a na kvantové úrovni existujícím mnohoverstevným vnitřním životem našich elektronických přátel a pomocníků, co svědčí proti obdobnému ovlivňování z jiného, řekněme, nehumanoidního směru? Řada počítačových výstřelků nemůže mít zdroj v lidském duchu, a to na vědomé ani podvědomé úrovni. Vzpomeňme si na případy posedlosti strojů bez připojení ke zdroji elektřiny. Vyžadovali by takovou kombinaci parapsychologických vloh a dalších schopností, kterou homo sapiens prostě nedisponuje. Ale třeba jimi vládne někdo jiný, případně něco jiného. Ještě jednou se zamysleme nad tím, zda se přece neukvapujeme. Naše hypotéza je sice víc než odvážná, ale potvrdit ji v tomto stádiu není zřejmě nutné. Je třeba souhlasit s tím, že popsané procesy rozhodně nejsou jednoznačné, byť se odehrávají ve značné množství. Je tedy dokonce možné, že jsme úplně vedle. Teoretická konstrukce, kterou chceme vytvořit, nesestává konec konců z cihel, ale z nepředstavitelně extrémních náhod. Ať už se ale mají věci jakkoliv, Jedna věc je nesporná. Už zase nevíme, co se kolem nás a v našich výtvorech vlastně odehrává. Nebo snad může někdo naprosto vážně tvrdit, že činnost Poláka Oskara Meleckého z Gdaňsku se dá uspokojivě vysvětlit mechanicky nebo parapsychologicky? Tato otázka je podle mého názoru oprávněná i u některých výkonů Uriho Gellera, Petra Suglerse, a dalších, kteří dokážou svou myšlenky opravovat poruchané stroje. Zajímavá je výpověď Uriho Gellera, že když mobilizuje svoje mentální síly, stojí za ním jakási mimozemská bytost. Zmíněný Oskar Malecky je v tuhé polské zimě každopádně velmi žádaný muž, protože dokáže nastartovat jakékoliv auto, jehož motor nechce naskočit. Nepotřebuje k tomu žádnou nabíječku, ale jen přejede rukama po kapotě a motor se rozběhne bez ohledu na to, zda je baterie vybitá nebo ne. Jako bigotní katolík bezplatně uplatňuje své vlohy především u církevních autobusů, které se odmítají rozjet. A tak musíme konstatovat, že technika se tu a tam projevuje záludně a potměšile a než ponecháme vyspělé technické produkty svému osudu, seznamme se s varováním, které nějaký vtipálek umístil nad kopírku a v němž v roce 1988 informoval veřejnost časopisu Artifex. Znělo. Pozor, tento stroj spolehlivě selhává ve chvíli, kdy jej nejnutěji potřebujete. Speciální detektor zjišťuje stupeň důležitosti fotokopií a pak iniciuje technickou závadu, jejich závažnost je přímo úměrná uživatelovu zoufalství. Hrozby a nadávky situaci pouze zhoršují. Pokus použít jinou kopírku nikam nevede, porucha se na ní automaticky přenese. Stroje totiž táhnou za jeden pro vás. Vy však zachovejte klid a pověste kopírce něco hezkého. Nic jiného nezabere. Byl to samozřejmě jen žert, ale vznikl na základě reality a v podstatě vystihuje její podstatu. Nesmíme dát prostě stroji najevo, že pospícháme. Nebo, jak napsal Norman Mailer ve své knize Oheň na měsíci o americkém programu přistání na tomto tělese. Strach z techniky zůstává. Technika buď magii zahnala, nebo také ne. A pokud náhodou ne a magie existuje i mezi stroji, potom může ovládnutí techniky skončit těžkými důsledky. Dostali jsme se tím do patové pozice? Soudím, že ne, protože důsledně pracujeme na vytvoření celkového obrazu, který nám má ukázat, že jsme jen hracími míčky v rukou exotických sil, Přičemž pošetilosti zdánlivě neživotné techniky představují ve skládání mozaiky významný kamínek. Nikde ovšem není uvedeno, že za všemi absurditami musí být ukryta nějaká řídící vůle, ale už do spovídání o nejmodernější technologii. Vráťme se na závěr této kapitoly zpátky ke kořenům. V jednoduchosti se neznámé projevuje nejzřetelněji. A tak si to ještě jednou ukážeme a ověříme. Mějící se obrazy Co může být méně technické a méně proměnlivé než obraz? Skoro bychom si mysleli, že motiv, jakmile je jednou zachycen na papíru, plátně, dřevě a tak dále, je skutečně zvětšněn. Pokud vyloučíme náhodné zničení, například při požáru, vandalismus, přemalování a další vnější zásahy, Měl by obraz zůstat takový, jaký byl po posledním tahu štětcem. Taková představa je ovšem naprosto milná. Ve skutečnosti, to je výraz, který je v dané souvislosti víc než nepatřičný, iž jsou i výplody lidského uměleckého ducha terčem nevysvětlitelných manifestací. Někdo nebo něco dokáže vládnout štětcem a případně i později znám neznámého důvodu zvesela experimentovat. Obrazy se pak občas probouzejí k vlastnímu životu a nebývá to vždy příjemný zážitek. Vyjádřeno stručně a jasně, nám nezbývá než údiv a nutnost vzít tento jev s větší či menší ochotou na vědomí. Při pobytu v Otavě si kanadský učitel koupil obraz znázorňující zámek na zalesněném kopci, nad nímž se převalují temná mračna. Byl to hodně ponulý motiv. Jedinou světlou skrnu představovalo světlo v okně zámecké věže. Nový majitel si obraz odvezl do rodné vesnice v Ontáriu na břehu Hacnova zálivu a pověsil ho v obývacím pokoji na stěnu nad klavírem. Jednoho zářijového večera v roce 1964 ukázal svůj úlovek známým. K překvapení hostitele i jeho dětí už z věžního okna nevycházelo světlo. Omyl byl vyloučen. Obzvlášť děti znali obraz do nejmenších podrobností, protože v nich vyvolával romantické představy. A tak malbu sejmuli ze stěny a kdysi si rozářené okno teď bylo stejně temné jako všechna ostatní okna. Barva byla rozhodně stará a obdobně popraskaná. Nedalo se ani v nejmenší pochybovat o tom, že umělec namaloval originál přesně tak. Jak ale může namalované a dlouhé roky pozorované světlo v okně zmizet a navíc způsobem, který vytváří dojem, že na obraze nikdy nebylo? Něco takového přece není možné. A navíc to nebyla poslední záhada. Učitelová rodina a její hosté diskutovali o této události dlouho do noci než se návštěvníci odporoučili. Lec, kdo z nich nepochybně odcházel s tajným přesvědčením, že to všechno je rizí výmysl. Učitel znovu proskoumal obraz, potom nechápavě zavrtěl hlavou a znovu ho pověsil na stěnu. I následujícího rána bylo usnídaně temné okno hlavním tématem rozhovoru. V tom jedno z dětí se vzrušeným voláním obraz obraz přiběhlo z obývacího pokoje. Všichni vyskočili a opřekot se tlačili do vedlejší místnosti. Malé zámecké okno bylo opět jasně osvětlené. Obraz byl okamžitě sejmut ze zdi a malba velmi důkladně proskoumána. Malá žlutá skvrna zobrazující světlo byla stejně starobilá a popraskaná, jako včera její tmavý protějšek ve zhasnutém okně. Padělání bylo vyloučené. Na otázku Zda latinská věta nahrazující podpis, tedy každé století prožije svou noc, má něco dočinění s nevysvětlitelnou hrou světla v okně, budeme znát odpověď až v roce 2064. Majitel obrazu totiž zavázal děti a vnuky slibem, že obraz neprodají a že ho v příslušném zářijovém večeru roku 2064 budou sledovat ostřížím zrakem. Navíc mají zachovávat anonymitu, aby se kolem tohoto díla nehemžili vědci, kunhistorici a obchodníci se starožitnostmi, případně by s ním spojená záhada nepřilákala zloděje. Přání nepřitahovat pozornost veřejnosti ovšem není vždy respektována. Když v roce 1978 v jordánské Madabě neviditelná ruka přimalovala Madoně na řecké pravoslavné ikoně třetí ruku, Odehrálo se to před očima četných příslušníků církevní kongregace. Takové dodatečné změny se sice vymykají racionálnímu vysvětlení, jsou však v podstatě neškodné. V souvislosti s nevysvětlitelnými úkazy na obrazech ale existují i agresivní, ba dokonce smrtelné procesy. Požárníci varují před plačícím chlapcem. Jestli chcete zažít podivnou a naprosto nepředpokládanou reakci od zcela normálního účastníka, pokuste se požárníkovi z anglického hrabství Yorkshire prodat nebo třeba jen darovat obraz, na němž je zobrazen plačící chlapec. Když budete mít štěstí, dotyčný zdíky odmítne, ale může se klidně stát, že ho úplně vyvedete z míry, nebo že vám takový portrét hodí na hlavu. Proč? Než tuto otázku zodpovíme, musíme si znovu připomenout, že Yorkshire, podobně jako Lincolnshire nebo západní Virginie, je podle všeho oblíbeným jevištěm záhadných úkazů. Od mysteriózních vodních hrátek přes zohavování zvířat až po oživování automobilů. Později se ještě seznámíme s dalšími fenomény. Pokud jde o výše položenou otázku, vysvětlení zní. V tomto regionu může podle časopisu Povaha věcí nebo Charlesa Berlice motiv plačícího chlapce vyvolat u místních lidí prudké reakce, protože tu všichni znají souvislost takového obrazu se žhářstvím a vraždami. Od 80. let 20. století totiž hrají na malování plačící chlapci hlavní úlohu v sérii záhadných požárů. Následující neuvěřitelný děsivý příběh se dostal na veřejnost zásluho článku v londýnských novinách Sun. Vycházel z vyprávění yorkshireského požárníka Petra Halla. Ten se při interview zmínil o záhadné epidemii požáru, která zničila celou řadu domů až do základů. Ve všech případech však zůstal nepoškozený jediný předmět obraz znázorňující plačícího chlapce. Všimněte si, že se nejednalo o jeden a tentýž obraz, který by putoval z jednoho domu do druhého. Nýbež o různé malby znázorňující plačícího chlapce ve věku mezi třemi a šesti lety. To je v Anglii poměrně oblíbený námět a tak je takový obraz často součástí výzdoby bytů. Ačkoliv se požárem zasažené domy změnily v zakouřené a začazené ruiny, příslušný obraz byl vždy nalezen nepoškozený na ohořelé zdi. Po otištění tohoto článku byl San zaplaven telefonáty a dopisy z celé země. Dora Manová z Myčamu prohlásila. Celý můj dům se stal obětí plamenů. Nezachoval se žádný obraz, jen nově koupená malba se vzlíkajícím dětskem, té se vůbec nic nestalo. Sanda Kraskeová z Kilburnu uvedla, že celá její rodina a také přítel byli postiženi záhadnými požáry poté, co si takový obraz pořídili. I Linda Flemingová z Lícu a Jane McCucheová poslali novinám obdobnou zprávu o rodinných neštěstích. Jejich podrobná líčení byla redakci Sanu doručena 4. září 1985 o pět dní později zničil Brian Park z Burtonu zcela neporušený obraz s názvem Plačící chlapec poté, co byla při požáru těžce zraněna jeho žena a obě děti a byla mu způsobená velká škoda na majetku. Bez sebevenčí úhony z ohně vyšlo, jistě už to také tušíte, zmíněné umělecké dílo. Do nemocnice Stoke byla 9. října 1985 přivezena Grace Mariová s těžkými popáleninami. V jejím domě v Oxfordu vypukl zničující požár. Jistě nemusíme zvlášť uvádět, který předmět zůstal zcela nepoškozen. Pak 21. října zničil ohnivý živel palác Pavio Pizza v Great Yormontu, nepoškozen však zůstal v něm pověšený obraz u sedavě plačícího chlapce. Kevin Goldberg z Herringtorpu, další osudem pronásledovaný majitel obrazu, musel 24. října s nevýslovným stekem přihlížet, jak hoří jeho dům. Jeden obraz byl následně nalezen nedotčený na stěně a vypadal, jako by si ho právě pořídil. Obklopen dalšími obrazy, které plameny změnily k nepoznání. Krátce na to si jistý pan Amos Merseyside, dopřál stejné potěšení jako Brian Parks. Vlastoručně změnil dva obrazy s plačícím chlapcem na palivo. Je asi zbytečné zdůrazňovat, že tyto malby byly jediné, co zůstalo v naprosto nepoškozeném stavu z jeho domova, proměněného v začazené doutnající trosky. Williamu Armitrageovi bylo v následování tohoto příkladu zabráněno jen proto, že pyromanské aktivity Budeme-li takto z nedostatku vhodnějšího výrazu definovat popsaný záhadný proces, vlastněného obrazu nepřežil. Sám se stal obětí plamenů ve svém žhnoucím domě. Vedle jeho mrtvého těla byl na podlaze nalezen obraz se známým motivem. Byl to, jak jinak, jediný nepoškozený předmět z celého domu. Jeden na místě přítomný hasič k tomu uvedl. Slyšel jsem už o něčem takovém – ale je to přece něco jiného, když objevíte takový obraz ve vyhořelé místnosti a on není ani ožehnutý. Tak jasná stanoviska samozřejmě nezaznamenáte u všech yorkshireských požárníků, ale žádný z nich by si doma na zeď portrét plačícího chlapce nepověsil. Teď je vhodná chvíle zastavit se a pokusit se určit, kam jsme se to vlastně dostali, kde se nyní nacházíme. Nedostali jsme se, aniž jsme si toho stačili všimnout, od oduševnělých věcí k šedé zóně prokletí a sériových neštěstí. Na první pohled by se dalo říci, že se jedná o dvě rovnoceně záhadné a však přesto naprosto odlišné oblasti neznáma. Ale opravdu se od sebe tolik odlišují. Kdo tvrdí, že mezi nimi neexistují žádné vzájemné souvislosti, a že tyto zdánlivě rozdílné fenomény není možné spojit třeba do nadřazeného pojmu tvořícího nadpis této kapitoly? Obecnou problematiku katalogizace nevysvětlitelných fenoménů ponecháme prozatím stranou. Tuto otázku se budeme snažit cílevědomně řešit na základě vzorového příkladu, který patří do obou oblastí. Marcelinovi smrtící portréty. Podívejme se podrobněji na smrtící portréty francouzského malíře Andrého Marcelína. Na celém světě existuje asi 20 prací tohoto nepříliš známého umělce, který začal malovat v Paříži roku 1907 a specializoval se na portréty. Všechny jeho obrazy stěžují svým majitelům život a většinou ho rovnou ukončují. Bizarní není jen skutečnost, že dny každého, kdo se nechal na Marcelinově plátně zvětšnit, byly sečteny, ale i fakt, že tento úkaz neskončil ani malířovou smrtí. To znamená, že parapsychologii můžeme z okruhu podezřelých vyloučit, ale vezměme to hezky po pořadě. Jako první požádal Marcelína o namalování portétu jeden francouzský filmový magnát. Dva dny po dokončení obrazu portrétovaný muž zemřel bez lékařsky zjistitelné příčiny. Tento scénář se opakoval i u další zakázky, dokonce i dvoudenní lhůta zůstala stejná. Na to se umělec rozhodl, že živé lidi už malovat nebude. Toto předsevzetí vydrželo Marcelínovi tak dlouho, dokud bylo jeho odmítání portrétních zakázek akceptováno bez dalších otázek. Jeden obzvlášť tvrdošíný zájemce si však nedal říct a chtěl přijít celé věci na kloup. Mistr se mu tedy svěřil se svou historkou, muž se mu vysmál, obvinil ho z pověrčivosti a trval na zhotovení portrétu. Kledba sem, kledba tam. Po dlouhém přemlouvání mladý umělec souhlasil. Tento neodbitný zákazník žil jen o den déle než portrétovaní předchůdci. Zemřel teprve tři dny po dodání obrazu. Na jaře roku 1913 oslavil André Marcelín zasnoubení s François Noelovou. Jeho vyvolená si tvrdohlavě přála mít svůj vlastní portrét namalovaný jeho rukou. Zpočátku se jí to pokoušel vymluvit, když vytáčky nepomáhaly a dívka hrozila zrušením zasnoubení, Zapřísahali, aby na něho dál nenaléhala, protože ji nechce ohrozit. Takové možnosti nevěřila, takže na něj naléhala s ještě větší úporností. Marcelín se dostal do úzkých a nakonec souhlasil. O týden později, ještě před dokončením obrazu, François Noelová zemřela. Příčina smrti zůstala jako vždy neznámá. Zcela zlomený mladý muž spáchal zřejmě nejoriginálnější sebevraždu všech dob. Namaloval svůj autoportrét. Čtyři dny po dokončení tohoto obrazu, 2. ledna 1914, udeřila i jeho poslední hodina. Je to děsivý příběh, ale v čem se projevuje námi hledaná souvislost? Nejprve rozveďme konstatování, že popsaná úmrtí nemohla být způsobena malířovými nevědomými parapsychologickými schopnostmi, protože jeho smrt neznamenala ukončení záhady. Poslední obětí této bizarní série, která nepřetržitě pokračuje až dodnes, je římský obchodník a jeho rodina. Muž získal jedno Marcelínovo dílo před několika lety při dražbě v milánské aukční síni a pověsil si obraz doma v pracovně. O měsíc později zemřel, bezprostředně následován manželkou. Krátce na to měl jejich syn těžkou autonehodu. Je to sice zvláštní, ale pořád poněkud rozplizlé a neprůkazné. Nemůžeme se ubránit pocitu, jako by se tu neodvíjela žádná červená nit, Jedna událost v rámci zmíněných morbidních případů spojených s Marcelínovými obrazy však signifikantně ukazuje určitým směrem. Právě tady by se mohlo projevit dosud ukryté pojítko. V roce 1912 schořel v Tulíně dům až do základů. V ohnivém pekle přišli o život čtyři lidé. Oheň vznikl z nevysvětlitelných příčin v salonu, a zcela zničil všechny obrazy, které se zde nacházely. Až na jeden. Portrét svatého Krištofa od Andrého Marcelína. Stále nemáme sebe menší potřebu dospět ukvapeným závěrům, ale přesto neživé předměty znovu dali najevo, že se nechovají pasivně, nebo že se alespoň stávají objektem pochybných aktivit. Představuje to dilema, ale jen pro fanatické racionalisty. Neměli jsme v úmyslu nic víc, než probudit oprávněnou pochybnost o zaručených vědomostech. Pokud si znovu vybavíme všechny zvláštnosti, na něž jsme se kriticky zaměřili v této kapitole, neubráníme se neurčitému pocitu, že si z nás někdo tropí posměch. Nedává nám někdo nebo něco zcela nepokrytě najevo, že si s námi libovolně může pohrávat? Nemá v sobě myšlenka o kosmickém čtverákovi něco svůdného? Akceptujme ji a nechme tuto představu žít, tak říkajíc, jako dílčí závěr. Poslední exemplární příklad se jistě stane mocným argumentem pro tvrzení, že nic a nikdo nejsou chráněni před tím, aby se kdekoliv a kdykoliv stali hračkou v rukou neznámých sil. Nestabilní magnetofonová nahrávka V roce 1971 připravoval anglický reporter BBC Dick Tracy reportáž o fenoménu domovního ducha poltergeista. Během této práce nahrál na magnetofonový pásek výpovědi manželů, v jejichž domově se odehrávaly podivné věci. Když si chtěl nahrávku přehrát, pásek byl hluchý, jako by byl prázdný. Reportéra napadlo, aby zkusil přehrát záznam mimo Prokletý dům. A opravdu, interview byl hlasitě a zřetelně slyšet. Tracy se vrátil zpět do domu, ale tam z přístroje znovu nezazněl ani hlásek. Jakmile ale vyšel z domovních dveří, okamžitě si mohl hovor přehrát. Po opakovaných pokusech bylo zřejmé, že nahrávka v Domě Spásku zmizela, mimo Dům se zase objevila. Vysvětlení nulové. Tracy si upřímně přiznal, že je bezmocný a začal se zaobírat další reportáží. To, co při nejlepší vůli nedokážeme vysvětlit, můžeme stejně pouze ignorovat. Tečka. Přesněji se obecný postoj k nevysvětlitelným fenoménům, které jsme dosud proskoumali, charakterizovat nedá. Důsledky takového přiznání jsou ovšem dalekosáhlé, matoucí a jen velmi obtížně stravitelné. Věci, které z ničeho nic jednají jako samostatné bytosti, jen stěží získali sami od sebe duši. Za jejich dokumentačně doložené podivínství musí být někdo odpovědný. Pokud se nevyhneme nepříjemné konfrontaci s touto drásovou představou, dospějeme k závěru, který nám na klidu zrovna nepřidá. S trochou odvahy ho můžeme formulovat takto. Nejsme v našem světě sami a co si nám neznámého se projevuje v mnoha převlecích. V podstatě existuje jen jedna dobrá rada. Stavět se nejen k nepředvídatelným projevům osudu, náhody a přírody, ale vlastně ke každému a ke všemu, tedy i k našim vlastním produktům, značně rezervovaně. Je to jistě nepříjemné poznání. Kdo by se chtěl v životě spokojit jen s nedůvěrou, údivem a přiznáváním vlastní neznalosti? Jednodušší je prostě odbít fakta poznámkou. K čemu jsou všechny tyhle úvahy vlastně dobré? Přesně takový postoj by nejspíš zaujali i laboratorní krysy, pokud by měli alespoň vágní povědomí o pokusech, na kterých se nechtěně podílejí. Vzhledem k tomu, že se homo sapiens staví vysoko nad zmíněné hlodavce, měl by se snažit nahlédnout za stěnu případného bludiště, v němž se sám pohybuje. No dobrá, pokusme se o to. Položme si otázku, kde se nachází hranice mezi životným a neživotným. Při jejím zkoumání objevíme ohromující skutečnosti. Půjde o mnohem víc, než jen vyvrácení všech představ, které jsme dosud měli o anorganické přírodě, navíc nás čeká i setkání s neznámem, jak v prostoru molekulárních vazeb a atomů, tak v nejtemnějších hlubinách vesmíru. Mezihra Oduševnělá hmota. Informační kosmos. Veškerá hmota je duch. Sir Arthur Eddington. Věhlasný fyzik. Z ničeho nic nevzejde. Tímto výrokem povzbuzují starostliví otcové své syny k lepším výkonům ve škole, nadřízení jim motivují zaměstnance a podobného triviálního použití onoho úsloví bychom našli bezpočet. Vztahuje se však k realitě jako málo co jiného. Stačí je ovšem jen mírně pozměnit a jeho pravdivý obsah je pryč. Od nikud totiž může vzejít lecos, například informace, nebo, řečeno smírnou nacázkou, duch. Ona informace naplňuje univerzum a tak říkajíc infikuje atomy, respektive jejich částice ať už jsou jakékoliv konzistence. Potíže, které kvůli tomu vznikají, jsou stejně obrovské jako skepse, jež se vůči informačnímu univerzu projevuje. Ta se ovšem primárně šíří na úrovni tzv. zdravého lidského rozumu. Mystikové a představitelé dnes často citované nové fyziky nemají s představou kosmického vědomí žádné potíže. Teoretická fyzika, kterou veřejnost dost dlouho velkory se přehlížela, totiž v posledních desetiletích přišla s novým pohledem na svět, který mění nemožné objekty a tělesa fascinujícího holandského grafika Morise Cornelia Eschera, který žil mezi lety 1898 až 1972, na vzorový příklad jednoduchosti. Kosmický žolí. Vědci Niels Bohr, Wolfgang Pauli, Enrico Fermi, Richard Feynman, Max Planck, Linus Pauling, Louis de Broglie, Nathan Rosen, Paul Dira, John Weller, Erwin Schrödinger, David Bohm, John Bell, Allen Aspect, Basie Haley, David Deutsch a mnozí další, kteří by se klidně mohli měřit s Albertem Einsteinem ale nejsou tak známí jako on, ukončili existenci kosmického času 19. století. To ale není všechno. Jejich poznatky nám přinášejí přesné popisy dosud nepochopených procesů, například přenosu teploty nebo elektrické vodivosti. To znamená, že se s naší důvěrně známým vysvětlováním světa, založeném na principu šroubu a pák, musíme rozžehnat. Od vystoupení těchto géniů je všechno rozplyzlé, rozostřené, neurčitelné. A co hůř? Zdá se, že zatím vším navíc uskutečňuje své rejdy duch, tedy cosi, na co by se dobře hodilo mlhavě nejasné označení kosmický žolík. Jenž vytvořili ezoterikové. Věda bohužel jen zřídka kdy přebírá terminologii z okultismu, ačkoliv některé pojmy kosmického žolíku se to týká v plné míře, dokonale vystihují konkrétní fyzikální obsah. Zřejmě si řeknete, že je to značně odvážné tvrzení. Kde zůstal důkaz, že něco takového vůbec existuje? Takový důkaz nechybí, jenom na sebe neupozorňuje tak neodbitně, jako gravitační zákon i Izáka Newtona, který matematik odvodil, když pozoroval pád předmětu. A nebo třeba na sebe upozorňuje, kdo ví, konec konců, až Newton rozpoznal základní implikace každodenní události, které ostatním lidem unikaly, protože tento proces byl příliš všední. Podobné klapky na očích nám podle všeho neustále brání vnímat věci za věcmi, ať už je vnímat nemůžeme nebo nechceme. Je to neschopnost poznamenávající nás stejně při sledování jak jednoduchých procesů, tak těch nejsložitějších. V prvním případě přehlížíme les kvůli stromům, ve druhém nevidíme jednotlivé stromy. Tato naše ignorance je upevňována takzvanými poznatky, které sice fenomény popisují, a však nevysvětlují. Vezměme si například statistické výpočty. Každý odborník dokáže matematicky jasným a elegantním způsobem předpovědět chování velkého počtu molekul plynů, biliárových koulí nebo čehokoliv jiného. Laikové bývají tímto zázračným používáním vzorců a jejich dynamikou, která se před jejich očima rozvíjí, zpravidla ohromeni. Přesto však nikdo nepřišel s otázkou, která se přímo nabízí. Jak to, že částice ví, kde a kdy má být? Na tuto otázku nepomyslel ani známý anglický fyzik James Clerk Maxwell, který žil mezi lety 1831 až 1879, když sledoval rychlost rozdělení molekul plynu. Pozorovaná skutečnost mu připadala naprosto samozřejmá. Otázka ho prostě vůbec nenapadla. I Maxwellův démon ji buď považoval za příliš banální, nebo byl příliš zaměstnán počítání molekul, aby mohl splnit svůj úkol, totiž popřít, respektive statisticky sfalšovat první zákon termodynamiky. Zmíněný démon, stejně jako Schrödingerova kočka, Wignerův přítel nebo Laplaceův duch, je vědeckým myšlenkovým experimentem. Maxwellův hypotetický výtvor sedí jako fiktivní kontrolor u průchodu mezi dvěma nádobami. V jedné se nachází žhavý plyn, to znamená, že jeho molekuly se pohybují rychle, v druhé ochlazený s pomalejším pohybem molekul. První zákon termodynamiky říká, že teplo se přenáší z teplého prostředí do studeného a díky této výměně vznikne nakonec směs plynů o průměrné teplotě. Maxwellův vymyšlený démon však potměšile a magicky způsobuje, že jen nejrychlejší molekuly se dostanou ze studeného do teplého plynu a jen nejpomalejší z teplého do studeného. To znamená, že horký plyn se jejich pohybem ještě více zahřívá a studený se naopak dále ochlazuje, až do nevyhnutelné teoretické katastrofy. Maxwell a ostatní, kteří takovou myšlenkovou akrobaci provozují, akceptují ono mystérium skrytě za molekul bez protestů, ale možná se jen obávají filozofických a gnozeologických zmatků, které by při hlubším zkoumání vyplavaly na povrch. Ale ať už je tomu jakkoliv, Položená otázka zůstává, jaký mechanismus se stará o rozmysťování jednotlivých částic v čase a prostoru, aby mohly odpovídat rigidním požadavkům uplatňovaným statistikou, nebo snad něčím jiným. Pokračování příště.